OK, já vás zdravím a vítám vás tímto u prvního videa na tomto kanále. Já jsem, nebo budu si říkat Kitax a chtěl bych vás teda přivítat tady na svém kanále, kde budu natáčet převážně asi Vovko ze serveru Ashran, což je na světě první privátní free server na datadisk Warlords of Draenor, takže se zároveň můžete podívat, jak to zhruba funguje nebo nefunguje. A jako nebude jenom Vovko, bude, já nevím, chtěl bych i lolko nahrávat. Dostal jsem teďka Metro Last Light, uvidím. Spoustu her bych chtěl nahrávat, nápadů je spousta. Je to taky, kolik budu mít času a tak. No, každopádně my se na to vrhnem. Jsme Dwarf Paladin level 10. Talenty jsem si vybral Retribution. Moment, já mám unread mail, jenže trackuju mailboxy. Trackuju mailboxy. Dneska je mimochodem 24. prosince, takže ještě vám přeju krásný Vánoce, bohatou na dílku, ať dostanete všechno, co chcete, ať to prožijete s lidma, který máte rádi a tak dál. Jinak teda omlouvám se, očekávám hovor na telefonu, takže to pak pauznu to nahrávání a budu si muset zavolat. Obávám se, že je to moc nahlas. Dáme 6%. Tak. Já tady bohužel teda nemám žádný líták, kromě Karanos a si nejsem jistý, jak moc bych si pomohl. Chci se dostat do Lochmodanu. Lochmodan, kudy se tam jde? Já to přiznám se, já to nevím. Já jsem tam vždycky letěl. To byl nějaký ten Deadwind Pass nebo něco takového, ale kde to je? Takhle, že by? Pomůže mi, když poletím do Karanos, no to mám blíž takhle. Asi mě to pomůže, se dostanu na tu cestu. Tak se svezeme do Karanos. Aspoň otestujeme FPSka venku, protože s tím nejsem úplně jistý. Chtěl jsem natáčet s webkou, ale měl jsem problémy s OBSkem a nechce se mě to dělat, takže bych to externě pak spojoval, protože to jde myslím jenom v Sony Vegas a to by byl render na dlouho, jo. Tak teď ty FPSka šly teda trochu dolů, ale dobrý, to bude dobrý. Nebo to teda hodíme na good a bude to určitě dobrý. Tak. Jdem si s tím pohrát, particle density dáme na high. Jinak je 24. já jsem měl Vánoce 23. z určitých důvodů v rodině. Takže já už mám po Vánocích, já si užívám klidu, užívám dárků. Užívám si nového počítače, nebo respektive nových dílů, ono je to většina. Veselé Vánoce, ježíš, to je Magor. To je kámoš, bože. Já mu musím napsat. Pardon, to se omlouvám. Já si otevřu si Facebook. Ježíšmane, pardon, co se to... Dík za ty goldy. Tak. Omlouvám se za tuto pauzičku. OK. Jo, tak já mám ten telefonát, tak jsem za chvíli tady. OK, tak jsem zpátky a pardon, trvalo to trochu díl, ale to vy nepoznáte. Stavil jsem se... Jejda, nesekej. Stavil jsem se tady v té budově a trošku jsem nakoupil věci na sebe, tak vypadáme o něco míň hrozně. Ježišmane. To všechno vypadá dobře. Stejně to je nějaký, no. Tak jdeme. Ne, mapu. Kudy se tam dostanem? Takhle, nebo... Ach bože, budem bloudit, bude dlouhá cesta.
Takže já se hodím, moment. Tak, mám to na myši, dobrý. Co bych chtěl říct, proč hraju na Freečku, no. Ještě teďka mě běží předplatný Ofiku, ale nemám koupený Warlords of Draenor a úplně se mě za to ta 1000 momentálně dávat nechce. Ale zvažuju to možná časem. Lochmoran, tyjo, jsme dobrý. Orientace v mapě. No proč jdu pěšky, protože náš ranu jaksi elitáci fungují dost bídně. No. Hrál jsem taky hodně dlouho, jsem hrál na Pandashanu. Ej, to není pěkný, to se trhá, to se trhá, moment. Tak no. Proč, ale proč? No, jdeme. O čem se to mluvil? Hrál jsem hrozně dlouho na Pandashanu. Mám tam nějaký 90. Čekám, až taky spustí, no až vlastně tomu Ashranu skončí beta a půjdou převádět postavy z Pandashanu sem. To předpokládám, to bude fajn. Ne tyjo, to je divný tohle. Já to stáhnu, protože předtím jsem to měl stáhli a bylo to lepší, tak já nevím. Ale ty modely, ono je to stejně úplně jedno. To je taky tak, ach jo. No tak jdeme. Kudy se vydat? Tudy asi normálně budeme pokračovat po té cestě, doufejme, že nás dovede na místo určení. Se omlouvám, tenhle díl bude trochu cestovací, asi příště už to udělám, že cestování budu vystřihávat, ale tak aspoň se nějak trochu seznámíme, zkusím něco povídat. Ano, to je ten kámoš, od kterého byly ty goldy, to je od něj pozorné. Člověk mu ukáže, že už existuje free serve na to a on udělá 100, dá vám goldy a vy sotva začnete hrát, to je... No, prostě nebyl čas, no. Utíkejme. Už to předtím jelo tak dobře i na Guta, teď to tak zlobí. Zedle počítač, to je záhadná věc. Jdem rušit questy zatím. Super. Uvolnili jsme trošku inventář. Moment, mně se ty FPSka vážně nelíbí, já to ještě zkusím. OK, tak já jsem zpátky, tak jdem to zkusit, já se omluvám, je to první díl, musím dost věcí, že jo, ještě otestovat, než to vychytám. Omlouvám se za všechny případné technické nedostatky. Jo, ne, je to furt stejný, sakra už, ale... OK, tak jo, zdá se, že o něco lepší to je, no tak jdeme. Uvidíme, omlouvám se, je to testovací díl. Musím si prostě vychytat všechny technické problémy a tak. Celý dopoledne jsem strávil tím, že jsem nastavoval OBS a Action a stejně to nakonec nahrávám frapsem, že je to prostě nejlepší. Pardon. No, takže tak. Já nevím, mluvil jsem o tom Pandashanu. Počekám, až budou ty převody, tak doufejme. Můžeme si pak zahrát se nějakou z mých starších postav, tam kolik mám, tak 70 mountů bych mohl mít, zhruba tak. Tady nemám nic, no. První postava, nebo zkoušel jsem už Warriora, ale jdu Palacha. Moment, dwarfíci mají takovou tu, mají to. Oni už to nemají. No, mají to.
Jo, počkat, ne, to je na archeologii. Modan. Garrison, to nic. Frost Resistance. Oni už to... Ne, Stoneford jsem nechtěl. Oni už to... Aha, zajímavý. Oni jim zrušili poklady. Teď mají nějaký bonus do archeologie. Jo, tak budeme dělat archeologii, to zní fair. Co pak chce chlapec? Nevím. Jdeme. Deadwind Pass. Jmenuje se to tak? Ne. Takže to pamatuju blbě, no tak nic. Jo, tady se projde a bude ještě jeden tunel a tam bývá zemětřesení, ne? No. A tady je někde vchod do Gnomereganu, taky mám takový pocit. Jestli je to ono? Nebo ne? Ne, to si asi s něčím pletu, nevím. Nebo starý, možná do starého Gnomereganu. Tady by se to mělo začít třepat. No, tak prej ne. Tak ne, no. Nejdou třeba battlegroundy, nechodí se. Zkusíme. Neřve ta hudba moc. Loch Modan. Jdem zabíjet pavouky, nebo co tu bude. Jdem asi rovnou do Karanos, ne? To už doběhnem. 100 quest completed. Myslím, že achievementy to v guildě zobrazuje, dokonce mě to tvrdí, že guilda má achievementy. Počkat to. No. Ne, tady. Nějak se mně nechce věřit tomu, že by česká guilda měla zkomplitnutých 36 310 pardon, 310 questů, sice jako je tady 200 lidí, no, ale kolik z nich, když se podíváme na offline charaktery, tak 100 je tady nějakých 30, 50, no a jo. Úplně si teda nejsem jistý, jestli je to možný. Zkusíme udělat quest, jestli se to tam pohne. Jdem to sledovat. 12, jasně. Buď je tady fakt hodně lidí, co dělají questy, nebo 13. Já schválně zkusím jako přímo, jak já completenu quest, jestli se to tam objeví. Objevíme si... Tady se to nějak posekává, ono to stahuje. Dobrý, tak aspoň, že už se spojujou. Prý se předtím ani nespojovali. Já jsem myslel, že od Pandarie se lítáci objevují automaticky. No, jestli jo, tak to tady nefunguje, že jo. Nesekej, nemáš důvod. Jo, na to nemám level, ale... Jo. Innkeepera bych poprosil. Jo, ty jsi tady, sorry. Jo, tebe taky. Co je tohle? Explorer League, to tady myslím bývalo i na Pandashanu, tohle. Jsem si jistý, jestli to něco dělá. Nedělá, akorát buglí. How are ya? Ty dwarfové mají tyho docela zajímavou výslovnost. How are ya? Jdeme. Myslím si, že tohle je pro vás možná taky zajímavý, když vidíte, jo. Report to Ironforge, no tak dobře, no tak možná se ještě proletíme pak do Ironforge na závěr videa. Teď jdeme zabíjet medvědy.
Ach jo, to bude sranda asi, jak spení na vyšších levelech bude asi sranda. Jinak já se omlouvám, já všechno nebudu natáčet, budu natáčet video, když na to budu mít příležitost, takže asi třeba v jednom tady skončím jako nějaká 12 a v dalším videu budu třeba 20, prostě budeme trošku přeskakovat, no doufám, že vám to příliš nevadí. Nazdar, Méďo. Moment, tohle žere Holy Power, jo. Jinak World of Glory zdá se, že teď byl instant cast, ale předtím jsem ho castil, to bylo dost divný. Furt mám pocit, že je ta hudba dost nahlas a bojím se, aby to v tom videu nebylo nějak moc slyšet. Tyjo, zdi medvídkové jsou docela těžký. Ty pavouky pak budu taky zabíjet na quest, to vím. Méďa, Méďa. Pojď, Brumíku. Chci tvou čokoládu. Díky. Ježiš, já jsem kokos. Já jsem z nich nelutoval ten... bože, já jsem vůl. Kolik jsem jich už zabil, připomeňte mi. Já jsem takovej tupoň. Pardon. Tam je jeden. Na kolika tým levelu dostanu? No to je jedno. Díky. Díky. Nic toho asi nechci. Peněz mám dost, mám hodného kamaráda. Bych si mohl... Jo, já nemám repku s Guildou, ale že by to bylo googlí. Teď jsem blbec použil tu Holy Power, takže se nemůžu healnout. Haha. Jo, my už jsme ale mimo tu oblast, ale stejně tam... Ne, tebe chci až potom. Jo, tak... Oni fakt docela berou, jo. Pojď. Dej mi. Pořádně. Díky. Ještě 2. I tady je. Pojď. Boom. Takových expůzních. Jo, jinak náš run je 5x rate. Prostě 5krát zrychlený ratey na expy a myslím, že 2krát zvýšený na goldy. Takže expení je, řekněme, dost lehký. Pokud jste zvyklí na blizlike nebo prostě na něco na nižší, tak to pro vás bude dost oddech. Hop, no ono jako ani by asi o moc nižší ratey dávat nemohli, protože ta funkčnost questu je, řekněme, bídná. No, tak. Chceme toho, to budeme muset obcházet. Já spíš doufám, že na 11 se mě tam odemkly nějaký další questy, ale šetříme čas. Portuj. Hop, tak, jo. Tady to odevzdáme a uvidíme. Co chci? Dostanu obojí. OK, já si nestěžuju. Tak, něco se nám tu odemklo? Nebo budeme muset jít zabíjet toho tupoňa? Ne, tady nahoře něco je. OK. Ne, to je dole, to je uvnitř. Dobrý den. Mistře, vy jste zapomněl mi dát quest, no tak nic, no. Ach jo. Bože. Já fakt budu muset jít zabíjet toho vola, toho. To se mě chce. Tak jdem zabíjet toho tupoňa.
Doufám, že za to aspoň nějaká slušná odměna. Tady někde, mám dojem, že je to tady, je hrobeček toho vývojáře Blizzardu, jak umřel při potápění. Oni mu udělali in-game hrobeček, mám pocit, že to je tady. No, ale nevím. Jo, pojďte, nalepte se na mě, tak to mám rád. Na tebe stanu a ty si naser. Ne, dobře, už se mně to nelíbí. Ty vole. Trej. Ty vole. Ještě, že to nemá cooldown, nebo asi by ho to mělo mít, ale... A nebo je prostě paladin OP, no, jako vždycky. Ok, tady nic. Jak já se k tomu pošukovi mám dostat? Tady vidím něco, co připomíná cestu. Tebe předpokládám, budu taky muset zabít, to je mrzuté. Aspoň si dobiju tu holy power. No. Jo, vzal jsem ti pytlík. Nebo co to bylo? No, 35 online v guildě, teda. No, mimochodem, já jsem se zapomněl podívat na ten quest, teda na ten achievement. No, nějak se mně to nezdá, že by to tak rychle šlo. Jo, to je rare. Teda rare, pardon. Stun. Hop. Heal. Hop. Boom. No, doufám, že nám něco padne, něco pěkného, nějaký legendary. Oh. Ale jo. Nějaké. Ale jo. Nevím, jestli je něco z toho užitečného, ale jo. Tak ukažte. Jo. Ne. Jo. Dobrý. Tak. No, jedna stamina plus a jedna strength plus. Lepší než drátem do oka. Tady je questík. Dostaneme questík od ohně. Čau mistře, ty brzo umřeš, už jsem slyšel. Je, počkat, to je na agro. Jo, jasně. Ne, já jsem opilej. Ne, pomoc, já nechci být opilej. Ne, to se mně nelíbí. Jo, tenhle quest jsem velmi rychle dokončil. Když já opravdu nerad jsem opilej. Hej. Tak asi relognem. No, vrátíme se do Karanosu a řekl bych, že už to pomalu ukončíme. Nevím... nevím, kolik to má, ale... úplně nejkratší to asi nebude. Jo, Hearthstone nemá... No, má cooldown, jenom to nejde vidět. Tyjo, já jsem dobře ožralej. Já nevím, ten pan mě asi opil, no. Dejme tomu. Velmi dobře se mi to hraje s tou opilostí, tyjo, nejsem nějaký rychlej. Nebo jsem jenom, šiš, mě z toho bolí hlava, moc, šišmane. Oučku, já s tebou nemůžu bojovat, já jsem zlitej jak nikdy, hlavně, že ty čísla jsou ostrý, no. Si prostě má Google Glass, ten dwarfík, nebo nevím, jak to funguje. Nic nepadlo, díky. Utíkej. Ubers Fixed, nevím, co je Ubers. Nebo vím, ale neznám tu zkratku, nebo... Ach bože. Měl jsem dobrý odatek, jsem říkal, že skončíme jako 12, to musíte uznat. Možná, že teď bychom tady mohli odevzdat ten questoš. Co? No? Jo. Pěkný. Počkej, teď už nic. A kde se odevzdává tamto, někde tam. OK, já už mám dojem, že jsem to bral tady, ale OK. Bože, tady je nějak moc questů najednou. Jdeme za otazníčkem a budeme level 13. Havária. To je výslovnost, tak pan Zeman, tyjo. No nic. Tak jo. Tak
já jsem opilý trpaslík a jdu se s váma rozloučit, protože jsem velice opilý. Mějte se úžasně, děkuji za zhlédnutí prvního videa na tomhle kanále. Pokud jsem se vám aspoň trochu líbil, dejte mi odběr, nebo palec nahoru, nebo něco, jak chcete, to je jenom na vás. A podívejte se popřípadě na další videa, doufám, že budu se snažit, aby vycházely co nejčastěji, budu se snažit i o jiné věci než o Vovko a užívejte si prázdnin, pokud máte, a čau.